Je to úplně jednoduché. V popisku je link na stáhnutí rozšíření do prohlížečů. Tam se teda vyberete, do jakého prohlížeče to chcete. Já používám Opera, ale je tam samozřejmě Chrome, Firefox a ty jablíčkové sračky. No a kdybyste chtěli o tomto projektu vědět víc, tak je tam odkaz na Discord a na GitHub. Funguje to docela v pohodě, akorát updateování dislikeu je docela pomalý, je to tak jednou za 2-3 dny, což je docela nepříjemný, ale lepší než nic a pak pro starší videa to funguje dokonale. Zatím se mějte a čus.